Stěhujete se do nového a nevíte, jestli vaši nemovitost prodat nebo pronajmout? Je čas zjistit, co je pro vás nejvýhodnější. Nabízím bezplatnou konzultaci, při které společně určíme reálnou tržní cenu vaší nemovitosti, jak pro pronájem, tak pro prodej. Pomohu vám analyzovat všechny aspekty a spočítat, která možnost je pro vás nejvýhodnější.